get some tequila. Takže base lidi, vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme další story questy, kde poznáme konečně Evergreye. Hello! Yay! Yay! A jsem moc nadšená, že lidi ze stránky Star Stable Unicorns dávají fotky z těch questů, protože to je tak úžasný nápad. Dobrý, v pohodě. Už jsem to vyřešila, už. Já demen jsem jim ten like nedala pryč, když už to dělali v minulých questech. Pardon lidi, ale já tohle nesnáším, když dělám questy, tak prostě nesnáším spoilery, ale každýho věc. Tak. Já už to čtu, nevadí to? Ne, já taky čtu už. After all. Daddy. Oh, together we are strong. Yeah, that's true. To the secrets, no? Tak kde? Kde? Tak co přijem? Ty jsi podjela, nebo to ještě no, tady jsem. A jo? Aaaa. Tak já udělám nějaký kouzlo, jo? No. Tak to chtěla udělat. To jinak, já jsem dávala na Facebook, že jsem viděla, jak se normálně pohybuju v groupu a holka byla ve Winery a behavila se tam a jsem to viděla. A ona viděla, že já jsem byla v tom, nezatočila. Ona viděla, že já jsem byla v, Greendaleu. A jsem to dala na Facebook a oni všichni najednou, no Natko, to je Book. All around me is a million faces. No, pěle nazad do skály, já jsem se trbala. Ale podle mě to jakoby jen tak Book nebude, že už to tam mají připravený. Protože to je jo, já bych byla ráda, protože mě to hrozně rozčiluje, jak vidíš svýho kámoše v grupu, ty vole, jak je maximálně tak na ty tři metříčky od sebe a pak... A pak, ten group je vlastně na tři věci, víš? Ale to je jenom tak pro efekt, jakože máš kamarády, tak aby to všichni viděli v těch videích. Jo. A Natka si furt najde, my jsme kamarádi. Welcome, Claudia. Tyjo, ten druhý zní hrozně divně. Oh, wow. Portál. No, portál, modrý portál. Tak tam jdeme. Jdeme, musíme si chytnout za ruce jak správný pár. OK. Lesbian pár, let's do it. Což? Tak víte, když vám Natka oznám něco, co ani nevíte. To víš. Bak. To prkvančic, to jsou pravý souhvězdí? No jasně. To je hustý. Tady je Elizabeth, tady žiješ, tady? Proč to děláš hledy, proč se tam zdržuješ? Ta knihovna, kámo, to chci domů. Oh my gosh, that's so fucking amazing. Oh. Jo, jasně, ona je tady i knihovna, jo, aha. Hej, halo. Tamhle ten portál, to je libet, ty krystaly. Questech a ty se tady projížíš tu místnost. Já jsem měla dneska to číst. A nějaká fotka? Nebo co to je? Či ty děláš ten quest? Ne, nedělám. Je fotka? Nic, tady nějaký obrázek a nemůžu identifikovat, co to je. Vypadá to jak... Anděl? Nevím. Já si to zoom. Tak jo. Modrá kytka. Anděl? Tak kamo, to je nějaká mapa, to jsou nějaký znaky. Nebo já jsem myslela, že tam vidím křídlo, ale asi ne. To jsou, tam je matematika, na to kde koukám. Mně připadá, že to ve prostředí postava a tady to jsou křídla, ale no budíš. Jdu na ten, oh my god, to je tak libový. Myslíš, že to fialový je Pandorie? Co fialový? Ta velká planeta. Myslíš, že je Pandorie tak veliká? Nevím. A tady spí? No, ne, to je Frip. To je Frip. Oh, já jsem ještě nedělala. Oh, ten strom, to je so amazing. No, dobře, jdu si už si s ním pokecat. Pojď, já tady počkám. Já na to kraj vypěl se. Kamu, ty knížky! Já si domů tak vůbec. Já tam vidím, jak se tam pobíhala. To nebudu číst, četla jsi to? Ne. Dobře.
Tyhle, ty máš tady i to, se sluníčkem a s těma, s měsíčkem, máš tady ty. Koukám. To je hustý, se se jako se hodně pohlo. Looks like a bug, a droid. Detektiv, byl tam droid detektiv, jenom jsem slepá. Ten se rychlí na mě. To je pas, proč jde jenom na jedný půlce ty schody, no přesně. Já věděla, že ta otevřená knížka bude něco prostě. A tam máš ještě jedno. Aha, ty se dá projít. To vypadá jak z Harryho Pottera, takovou takovou sou. Jo, no, to je skvělá knížka. This is so amazing. Taky bych si chtěla svítit krystalama. Kde jsi? Jo tam. Tady. Super, super žena. Počkej, to jsou schody z knížek? Look at it! Look at it! To chci domů! Já chci to souhvězdí. Tak. What is that? What is that? Že bychom se naučili nějaký kouzlo, když tam mluvila o kouzlech, to by bylo libový. Že by konečně! Já jsem se lekla ty veverky. Jo! To je naše veverka, ne? Spymeister? Hej! To je naše veverka? Já nevím. Ne, to je jeho veverka, když on má vlastně ty veverky tam všude. Jo, jasný. On je hrozně creepy, vidí, jak se má tu kápy, to vypadá nějaká smrtka. Ty drápky. Ale mluví normálně, mluví jak Justin. A vidíme veverku. Jo, ona někam utíká. Nevím, někam utíká. Já nesmím utíkat. Asi. Ona se někam vede, ale já jsem zpomalená. The message is for you, Claudia. Evergrey, počkej, to je kdo je? To se ti kdo je, já se nepamatuju kdo. To je ten, koho máme najít, jak nám byl něm řekl Frip. Aha, myslím, že to bude nějaký mega druid. No, jsem zvědavá, koukám. Proto půjdeme, já jsem myslela, že to bude ohledně nový oblasti. Be is very helpful once, asi půjdem za pi. Nebo pie, já nevím, jak se čte. Pie. Jsou hrozně dlouhý ty věty. A já se dneska nechce angličtina. Good luck, Claudia, ano, jasně, zase všechno moc budeme rychle. Se moc vrátit. Jak to vycouvala? Píp. Aha, je Lisa. Jdeme. Počkej, máte Lisa chudák? Ne, ona jde s náma. Ne, máme jít za ní, máme jí sledovat. No, sledovat, prostě jít za ní. Tyjo, já si vzpomínám ještě, jak byly ty questy, kdy jsme hlovili teprve Starshina, kdy se to konečně pohlo. To jsou story questy nějak. Kámo, dřív to se fungovalo, jako se všude musela doběhnout, teď si, máš, teď to máš... To si pamatuju, při prvních za stovku. Jo no, a ty, a teď máš auto i před halu. No, už máš ten quest. A pak jo, aha, ty už jsi tady. Tohle je Evergrey? Grey? Já myslím, že to nějaký zlej černokněžník, ty vole. Evergrey. Wow, ježiš. Vidíš tu jeho hůl? To vypadá jak z nějakého dřeva z Pandory. Jo, no. Is that Ava? On je posedlej Pandory! On ty houbičky. Víš, že takhle asi dopadne Annie? Je to dost pravděpodobný. Myslím, že grafika se hrozně posunula, vyvěsila toho kostičkovaného Avalona. To jo, by měli jako upravit. No, stay rubbing. Jo, no, konečně nějaká posta, která aspoň trošku sníže mluví. Ježiš, kdy se tady zjela ona? Ony, jedna mám dvě. Aha, já taky. To jsou dvojčata? A nebo chyba. So we're talking about the old fairy tale again, hun. Ten je hustý, ten Evergrey. Claudia. Já jsem hrozně líná číst. Já taky dneska, ale fakt extrém. Dneska jsem úplně without energy. Without. Without.
Dobrý, já to prostě odklikám, ona to určitě Cvan bude překládat. Šš, kolik je tady, tady ještě nějaký dítě, kolik jsem ještě přijde lidí? Je to nějaká Jana. Líci. A, dobrý. To ještě furt nedoklikala, tam už jo. No, dobrý, já to jdu doklikat, já dneska fakt nebudu číst, ona to Cvan určitě přeloží. No, tak jo, aspoň. Ty už jsi vyrazila, nebo? Jo, jo, já už tady jsem. Aha. Ne, no. Pohodě, ono to nic není, asi jenom... Počkej, jedu dobře? Nebo to je nahoře v těch bažinách? To je tady? Tady, dík. Jakoby za stájema, na tom kopečku tam. Aha. Proč tě vidím v bažinách? Můžeš mi vysvětlit, proč tě kurva v bažinách? Protože se ráda bahním. Bahení koupele, neznáš? Jsi mladší po nich. Jsem skvělý na ty pole. Už nepotřebuješ být mladší, ty bys potřeboval být starší. Ty chceš jako říct. No, dělej. Víš, proč jsem udělala? Protože mi to připomnělo ten náš kufr, když jsme se stěhovali do Morlandu. V té animaci. Počkej, jdeme špatně. Proč já vždycky jedu za tebou? Proč to dělala? No minule jsi nejela a jak jsi na tom pohořila? Já jsem tě hlavně neviděla, jak jsi, já jsem tady nebyla. Jak mi přišlo na internet, tak jsem tě právě viděla, jak jsi sletěla do... No, když to jsem taky udělala. Ale jakože sletěla, jakože jinak sletěla. Ano tak! Moje vyjadřovací schopnosti, to by vole. Ono to letělo, ale jinak jako letělo. Já už vím, kam jedem. Já už vím, kam jedem. Dobrý ksak, přijím. Šarfakem. No, ty si přejela tak maximálně zastávku. Oh my god, ono to září i přes tvýho koně to oko jeho. No, očividně tam asi byl, Liso. Zapoj trošku mozek, když vidíš jeho oko a jeho hůl. Jo, aha, ty si to čteš, já si myslím. Ne, ona jakože je překvapená s tím, že byl v Pandory a on že to jeho domí dobu. Wow. Liso, ty ono Maje, měl bys se měl dostat Maje Nobelovku. Soul Rider, chápeš? Mhm. Fakt chytrý. Čiš, jak jede v tvrdce, jestli něco vtipí. Jo, no. A konečně, už po tom roce nebo kdy, když tohle bylo objevený, tady ty sochy, konečně tady budou questy, na který jsme všichni čekali. A všichni jsme čekali, že tam bude portál nahoře na těch schodech a určitě bude, protože je to prostě logický. A jestli naše postavička bude dělat jakože, oh, co to je za místo, tak ji asi proplesknu, protože jsem tady byla už několikrát. Jenže tvoje postavička tady nebyla, víš, ty jsi tady byla. No byla jsem s tou postavičkou. Kamu tady, ale je tady větší mlha, se mi zdá. Oh, five horses, dobře, ale jsou tady, já tady vidím jenom čtyři. Jestli umím ještě počítat. Oh, ok, tak tohle je lístek do Pandory, dobře. Vika, jsi se třeba idea. Já to Argen mám ráda, nejsem sympatický. Shall we? Tak. Juj. Meteor? Yes. Does he really have wings? Tak je to taska. Meteor je fousatej. To jsou jakož nějaký staří. To bude jenom nějaký jakože jejich zobrazení, chápeš? Starší ani jednorožec. No a Tinka nekniče. A ono tam fakt je napsané, že tady ten vypadá prostě jako Tinkan. Ostatním prostě, ten má Concord křídla, tohle musí být Meteor. Nějaký starý, tohle je žádné debaty, tohle musí být Starshine. Jo, vidíš, on je tamhle, aha. No mě se vysmíváš tady. Tohle je prostě Tinkan. That's so amazing, už jsme tam totiž máčkli takový tlačítko, víš, u všech.
což tam minula nebylo takový. Nemáme sem dovíst jakože všechny koně, nebo jak to je? To zjistíme, my jsme za ním. Oh my gosh. No v tom případě nám ale chybí, že jo, logicky kůň Annie. Have something to show, jo. No, tak dělej, ukaž. Ukaž, co máš! Proč je tam ta hudba něco? Guardians of Pandaria Slate. Return to use. Aha, ono to vypadá i jinak. Oni to upravili. Jo, no. Čtyři otevřou bránu. No a ten pátej? A ten pátej jim ukáže, co jsi. OK. Úplně jako lídr se necítím, jo? Úplně nejsem jako Ahri. Já taky ne, no. If I story... Ne, počkej. If I story one change, I will. Jsem potvrdil, že ty čtyři jsou Soul Riders, ale nemáme any kamaráde. No právě, jak se tam chceš... A kde je ten pátý? Kdo by to asi tak jako mohl bejt? S kým se tak jako hodně bavíte, s kým jako hledáte any? Nevím, tak jako... Halo? That's me. Co potřebuje, co všechno, co potřebuje nový systém? Víš, co by byla fakt prdel? Kdyby ten poslední jezdec by byla baronka. Baron. No. Jakože ze srandy, ne? Jakože si celou myslíme, že to jsme my a teď oni by přišli. No víte co, hoši? Je to baronka. A nebo May z Morlandu. Jo, to je taková nenápadná furt. To je s Annie. Aha. Jo, takhle, musíme najít ne Annie, ale Concorda. Protože oni zmizeli ve stejnou chvíli, ale je možnost... Počkej, Alex, this is Lisa, my ho našli. Evergrey. Lidi, že se sejdeme Wolf Hall Inn, nevím kde to je přesně. Asi budeme hrát Concorda. Awesome. Let's do it. Já jsem myslel, že jsme zde spolu, Annie a Concorda. No já taky teda, no. Ale tak... Máme to dobře vymyšlený. Dobře. Bolham in. Je, já tam mám lidi. Mám tam hlavu tvýho koně. No, já to... Kde jsi tady vzala jednou Lisa? Boom. Linda spíš, ne? Strašně mluví, a jo. My... So, I feel... Okay, a jak se cítíme? Oni ti tam napíšou, že jsme jim řekli, jak se cítíme, ale jako... Ne, jo, že by, no, ne, že by to rozvedli, jako... Já nevím, jak se moje postavička teď cítí. A ona tě na to řekne, Natalia, it's right, what? Co je kurva v pohodě? Pohodě. Nic, kamo, my jsme nepostatní, chápeš? Mm-hmm. Dark Lord by mohl vědět. No to je super nápad, zajdem tam a řekneme hej hoši. Řekneme čus kluci, jdeme hledáme Concorda. Kluci, ty vole, nechcete nám pomoct? You not, co znamená not? Nude. Taky nevím. Nude. I want to apologize about Ildira. Zase jsme měli prej, že jsme zase měli pravdu, že se nám musí omluvit. A v čem? Zase! Zase si řekl jsem, že to je všechno v pohodě. Naše postava mluví, ale to je zase na jednu stranu takový jakože... To je pěkný. No tak, Claudia! Si tě v tom necháme, budeme do piče, běž do Dark Lordu, jo? Sežen Concorda. Řekla jsi jim, jak se cítíš a jak se prosím vás ty cítíš? O, tady je dron! Tady je dron Dark Lord. Jo, najednou nás budou sledovat, protože proč ne, mohli to dělat celou dobu, ale udělají to jenom teďko. OK, kamo, ta, přišel mě hovor. Grafika toho červeného. Co to je za oči? N? No. Dobrý.
nás chtějí zabít, kámo! Who cares, ježiš, to je tady ten zem... Avalon, zase musíme někam a já nevím kam. To je gacha, ty krása. Taky by je už mohli jako trošičku graficky upravit, neříkám nic. Hlavně toho červenýho! Hlavně toho červený! Nebo koukám očima úplně každou na jednu stranu. Tečky, miluji tečky. Miluji morčata. Jinak poho... OK, tak tohle je jiný master. Jak to sedí? Vyrovnaně. Na jednu stranu je to hustý. Sedí vyrovnaně, spokojeně. Jeho čakry jsou vyrovnány. Ano. A já se nic nevidím. Docela jako fakt mastro, že sedí se zavřenýma očima v tureckým sedu, i když jako skáču jak magor a už dávno by ho ten kuň spadil. A jsme tady! Ahoj. No a najednou už ten obličej má zase takovej divný. Yes, voní to jako čerstvý bahení vzduch, jej! To má hloubku. Magie tady září, prsky. Ok, potřebuji nějaký amulet. O, prsky. Ježiš, já musím slíst nebo co. Asi jo. Já si nic nenašla. Aha. Prsky, oh my god, 5 jich je, musíme najít prsky. Ale my bychom správně měli mít jakoby schopnosti všech těch třích. Já vím, čtyř. Tak proč jsme nikdy neměli závaz k budoucnosti? Co to budeme mít, až se vrátíme z té Pandory? Tyvo, tak budeme úplně nejvíc. Go Power Rangers! Dobrý už jo. Já nevím jak tam obejít. No to nejde obejít. Are you ready? Ok, bude nějaký race, protože tam je 200 XPček. Koně muzovi. Calculation are correct. Calculated all the way. Tak jo. Můžu toho vlézt? Já se bojím, že nám to hodí, že musíme mít základa. You must ride on green flame to travel down the portal. Blue Angel. Krásný. Miluju svůj život. Go for pick. Kam jedeš? Brý! Co? Kdy to jedeš? Počkej na mě! Já jsem... Co tam dělají zase? Já nemám dobrý den. Ve škole se mi nedařilo. To znám. Cestou se mi nedařilo domů. Přijdu domů a všechno je tam špatný. Ne! What to say? That you only meant well. Tam dostali jeden ranger, ty vole. Chudák já. Máš těžký život. Jo. Nejtěžší ze všech. No, velmi. Kdyby ona byla jiná. Dobrý. Time and space. To se tempo na stejno, co? No, já jsem si... Já bych měla, že to začne chtít.
Pardon, jsem to zkazila věc. Ne, v pohodě, já jsem to... Kde jsem? Pomocen! Přijdeš? Já jsem někde v jeskyni, pomoc! No, já taky, vole! Přijdeš nebo ne? Jo, v pohodě, tady, tak už jsme u té fotky. Už jsme u tý... všechno zničil! Už jsme u té fotky, co jsem dělala na Facebooku, takže jsme tu správně. Selfiečko, víš, tam bylo jako tak hezký, se tam usmívala, jakože haha, ha, chtěla si být překvapená, haha, no tak to si byliš prdel. Život. Ta hudba tady. Oh my gosh. Tu hudbu? To byl další portál, řekněme, až jsem u toho portálu. Já to... taky, to tady obíhá nějaký světlo, tady je to úplně zmatený. No, to vypadá, jak kdyby to zničil Garnok. Jdeme do toho druhého portálu? Jo, jdeme, jsem tady u toho. To je šílený. Ha! Teď začala hudba. Jo. To je Pandorie, ne? Hudba. Mhm, myslíš, že jsme Pandory? Nevím. Jo. A ta hudba tady je úžasná. My se neuvidíme vlastně, co? Oh my gosh, ne. A není tady mapa. To je dobře, aspoň to nebude takový jako... No, a na mapě nejsme nikde vidět, jakože víš Jorviku, že by tam to nikde. A tady seš ani krystal. The piece of Pandorium is too small. Aha, máme se bát Pandorium, jakoby nějaký kamínky. A to je jiná Pandorie, ne? Jo, jsme trošku v jiný části, právě proto si myslím, že je to jako docela dost velký, ale... Ona by to měla být dimenze než planeta, no. Tak úplně nevím. To je hezký. To je jeskyně. Tady to je strašně... O, počkej, já se musím zapnout fraps a prostě zase přichází fotící manie vteřinku. Pandorium is too small of another, ok. Wow, ty houbišky jsou úplně fajn. Tohle by byla přesně práce pro Cvan, tyjo. Cvan měla navrhnout Pandory. I když vlastně ne, to by se zvrhlo do takového extrému, že by tady lítala Pinky, tyjo. No, to jsem viděla, šílen. No. Ona zkoušela poprvé animaci. Ježišmarja Seeker. Zkoušela poprvé animaci ve škole, víš. Tak mi psala. Radko, já jsem úplně v háji, já nedokážu otočit ani tělesem. A já, co mám, to je, víš, na té škole seš od toho, aby ses to naučil. Jo, no. Tady je hrozný zmatek. Já nevím, kam mám jet. Aha, já tady jedu do kolečka. Je taky, ok. Nevím, kam jedu, absolutně. To hudba z nějaký knihy džunglí. Jo, došel si další Pandorium. Já taky. Já jsem prošla takovým chroštím z těch. No tak to já ne, já tady jdu po nějakých úplně úzkých uličkách. Kam si nahoru. To je hudba ze Starshine, ale trošku upravená. Oh, tady jsou ty stromy, krásný! Jo, tam jsou rejnoci! Tam jsou rejnoci! Teď jsem to říkala. Aha, fakt, co? Jo, pojď. Já nevím, co se stane, když spadneš dolů, nebo jako když tady umřeš. Můžeš to zkusit? Ne, to je dobré. Což mám hezkýho zůstat koně. No Katarina, to jsou nějaký zaseklý ve vzduchu, se nějak nehejbu. Ty, já si myslím, že tady budeme hledat docela dlouho, protože se sem něco jako přehlídla, což je hodně možný, tak... Další secret? Ne, stačilo jich pár, už jsem hotový. Mám se vrátit k Evergainovi. Já to ještě nemám. Potřebuješ jich mít. Aha, tady není potřeba. Dobrý. Jo, nic. Když spadneš dolů, tak ono ti to napíše. Moc jsi se ublížila pádem. Aha, já ty krystaly nemám v inventáři. Tak musíš mít asi nějaký určitý, jakože, nebo... Já už je mám, všechny, já mám. Look another Pandorium door. Já musím hledat dál, prostě. Já už jsem našel tvoje chroští. Jenže já se nevím, jak se vrátit tomu portálu, už vidím ty tvůj secret, takže jsem tam, kde se byla ty. Jo. Počkej, tady byla Annie zavřená! Fuck? To je ona? To je divný, když jsme úplně na jiném místě. Myslím. Je to jeskyně, ne, je to jiná jeskyně, tak ne. Tak jsou ty stromečky. Nevím, kam mám jet, jak se vrátím k tomu portálu, hej. Hej. Teď by se mi hodila, jako to. Myslím, že jsem našla ten velký kousek. Jo, našla jsem to. Já jdu někam úplně špatně. On totiž ten správný je u těch stromů, víš? Tam ty ostatní nemusí sbírat. Aha, no jak já jsem to sobrala, ale nevím, kam se mám vrátit. A do portálu. No, nepovídej, ale kudy? Nějaký ostrůvek, co se hýbá, připadám, že je tam zaseklej rejnok.
No, my jsme tady zase rejnoci všichni, on tady žádný rejnoci. A jo, tamhle, ty rejnoci prostě jen tak plachtějí, jakože haují, haují, haují. Čeku, ty jeho, kde jsem jela? Tou cestou. Tím směrem. Mám ten portál. Je to mám, jo? Není. Já spadla dolů. Ne! Nespadla, ale spadla. Kdybych se tam... Počkej, já nespadla. Když pandory sněží, ty to stěží. Jo, sněhy pak tají. No tohle jsou jeskyli, jsem projížděla. Brát. Není víc do ovoce, než brát. Já mám myslím, že se jakože z Pandory nevrátím, protože absolutně nám tu... Jo, mám ten portál! Já teda docela vím, kde ten portál je, já nevím, jak jsi se mohla ztratit, já tam jenom potřebuji dojít. A few moments later. Dobře, tak moje GPSka trošičku selhala v tohleto chvíli. Jo? Jako v tom bajšaku? Tak to musíš prohledávat, ani jeho, prosím tě. Prej, já vím, kde jsem, kde to je, vůbec bez problémů, nechám se zmohla ztratit. Já už jako čekám před tím portálem. Teď já se to ještě prohlížím. Jo, to je umyslně všechno, vy. Ne, já už fakt běžím, já už vím, teďka mi to je, čau, síkra. Aha, on mi nic neudělá. Jo, teď už jsem tady, já vím, tady to chroští. Já jsem se tam jenom špatně odbočku, musím to aktualizovat tu mojí GPSku. A frc, ano. Tou cestou, tím rozpadlým světem, kde se dál už dávno nějaký příběh, a točí se to tak, jak na Matějský. Z drogy a unava, docela stejný. Proč ten portál jenom zelený? I don't like this. Fuj, ale teda ošklivě zelenej. Jako ona je jaká hezká a ošklivá zelená. Víte, tenhle ten prdí. Já jdu zpátky, okej? Já taky, já jsem tady u toho Evergreen. Ahoj. Did you find it? Give it here! Ty, jestli mě podvedeš a vezmi si to, aby si nabil nějakou všemocnou sílu a proměnil se v Garnoga a zničíš celý svět, tak ti frcnu. Po hlavě. No, myslím, že mu nefrcneš, protože to bude nekonečně velká chobotnice. No jasně, já ještě tě odvezu, no jestli nás podvedeš, tak jsi mrtvý. Stejně jak ty takový, víš co, ty se portneš domů a představ si, jak ten přepravník jede do té bažiny, teď tě tam naloží a pak tě vyhodí v té Venery. No a nebo když se někde zasekneš, tak je taková... Já mi neběže! Jak lady? Yeah. Cože? Uncle of the uncle? Jo, jasně, jsi můj strejček, to určitě. Okej. Co je našeho strejka? Nekoupíme si přespání, kámo. Tak jo, takže my doufám, že se vám líbilo tohleto video. Doufám, že se vám líbily celkově aktulky. Nespoilerujte, mějte se krásně. A zatím, čau.